Ano, venaj tu sranko, pane. Marí, běž. Haro, pojď ale, pojď Maro. Pojď tam. Pojď do prostoru sám, zakonči. Dobře. Super, to je ono. Kristiane. Jede, musí dvě rány. Jak se to tak dají? Kace, mať zase nelícete nahoru dolů. Domčo, dej to s mezihrou. Pojďme na kopále k šílenci. Pojďme. A pojď. Pojď sa. Pojď doma. Pojď. Dívejte se na ty hráče, pojďte tam. Pojď tam jeden. Pojď tam. Jděte se jde stěle, chlapeři, hej, jak máme tyště obrovský. Výborně, Tome. Pojďte do 16, Jardo, podrž to, Ondro. Pojď, druhá. Dana, vynikající, ještě pojď. Dobře, Jaro, ještě pojď. Zadek, hlídej, zadek! Dobře, Dominiku. Pojď ven, pojď ale. Marko!
Thank you.